Máme zde divočáky v naší džungli. V minulém díle jste viděli, přepracovali jsme obranu, trošku jsme to jako zase rozšířili. Tady jsem zadal jsem úkoly všude dokola a myslím, že všude tady dokola máme ty pasti. Tady se takhle táhne taková mažinotová linie nebo něco na ten způsob plná pasí, takže samozřejmě to nebude vůbec fungovat. A jak jsme na tom teda s kolonisty? Kolonisté makají jak barevní a to je taky přísloví. Zhnilo nám krysí maso, tady se potuluje doktor, kde máme naši těhotnou mumlinku. Naš těhotný Yorkshire mumlinka. A tady máme Žika, Boraxis, co děláš Boraxisy, prolíží si umělecké dílo. No on je na tom špatně s tou morálku, ne, už jsem to zvedlo. Ještě teda trošku brečí nad Jeřábkovou. Jeřábková tady co dělá? Modlí se, no, ta se modlí za nějakého borce, protože ona si dělala zálusk na Ghosta. Jenže Ghost si mezi tím, protože byla vdaná za Boraxise, tak Ghost si mezi tím našel uši. A ti jsou teďka spolu, jako myslím, že spokojený, ne? No jasně, 86 vztahy. A u Ghosta by to mohlo být lepší. Ale, no, a Jeřábková se teda rozvedla s Boraxisem, aby teda jako si nabrnkla zase Ghosta, ale Ghost jí vypetl rybník, takže teď je sama. Je sama samotinka, je to hrobař. Jak to můžeš tít živější? Ne, myslím jako živější v tom smyslu, jakože, dobrý, počkej, jak to chceš živější, když je to hrobař? Si zaslouží, jako si zaslouží to mi. Ale ne, já myslím, že oni tam budou nějak jako chodit a dělat něco a takhle. Jo, víš, to jsem jako měl nějak jako, že představu, že to bude tak nějak jako, že vypadat. Kdo to furt chtěl vyhlazovat ty stěny? Bramboroid, ne? Nebo ty povrchy? Ti to tady vyhladíme, tak. Jo, my můžeme vyhladit i tu podla. Dáme testovací vyhlazovací místnost. Počkej, můžeme vyhladit i plastoocel? Nemůžeme, ale bylo by to asi fajn to vytěžit možná. No. Jo, o tom se přesvědčovali Francouzi, že mažinotová linie nebyla žádnou výhrou. No tak když jako Frantíci předpokládali, že ten les jako je úplně neprostupný a že za boha tím nikdo nemůže v životě projít. A že teda tam ty pevnosti stavět nemusí. Tak jako to už je holt jejich problém. Já jsem to postavil všude, kolem dokola. Takže jo. Ale ještě teda musíme udělat jednu věc, protože jakmile se budeme stahovat a oni budou chodit takhle, že jo. Oni nám budou chodit k těm pytlům s pískem a my musíme tam postavit taky pasti, aby když k těm přijdou, aby pas sklapla. Ale nemůžu udělat tři, když to bude zase dřeva. Tady nemáme vůbec žádný pytle s pískem, zrada. Opevníme a samozřejmě za dva streamy to budeme zase stěhovat všechno. Ach jo, tady už nemůžeme, no škoda. Tak. Tyjo, tady jako jestli někdo bude útočit, tak má hodně blbej den. A máš i zpětná zrcátka jako Francouzi, abys, až budeš zdrhat, mohl pozorovat první linii. Sakra, já jsem tady nechal ještě běžet stream na Twitchi, tak to vypnu s dovolením. Aby mi to nežralo zbytečně výkon. Tak, jo, dobrá. Tady teda ještě postavíme nějaký ty pytlíky s pískem. Protože se vsadím, že oni by útočili zrovna tady. Takže takhle a dámy a pánové, můžete jít zase těžit. Tak a to máme prosím pěkně vystaráno na celý dnešní stream, takže můžeme jenom takhle nechat a sledovat to. A mumlinko zdraví z práce, evidentně nepracuje zase. Nazdar chytilko, vítej.
vyhlazovací místnost, jo. No, to moc zabrušujeme do té druhé světové války tady. Jako moc tady zabrušujeme nějak. jestli jsem si jistý, že tou bažinou neprojde. Ne, ta bažina je neprostupná. Tím nic neprojde, neprojede. Ani tady. No. To je prostě jasný, ne? Tak. Nosorožci se nám nějak nebezpečně přibližují. Potřebuješ teplé oblečení. Ona je furt studená fronta, co? Ježíš, vlastně já je chtěl nechat uvnitř. A oni budou brzo teďka venku do prkínka. Co z toho oblečení? Komplexní oblečení. My máme komplexní oblečení, prosím, pěkně. Ale nemáme komplexní šicí... Jo, máme ruční krejčovský, elektrický krejčovský. No zatím dáme ruční, protože elektřina ještě... Možná tenhle díl, že bychom vystavili nějak elektřinu, kam to dáme, ale... Co jsem plánoval tady? Pokoje, že jo? Tady by mohly být baterie. Třeba na tomhle místě. A solární panely by mohly být třeba tady. A teď zase já je chci víc ve středu, takže oni by měli být tady, že jo. Jenže tady to tak... Když tady postavíme takovou special místnost, kterou nikdo neprojde, tak to bude fajn, ne? Hrajou všichni na mobilech, no jo. To je naprosto jasný. Tam hrajou autíčka a ta u toho tady nadává jak špaček, protože nemůže vyjet nějaký kopec. Cyklon B, uragán B, no a ještě, ještě aby se nepoužíval hurikán B. Tak, my máme Bushe mimochodem tady jako adepta na verbování, takže jo. A já jsem chtěl pak ještě v zimě hledat nějaký predátory, jestli tady nejsou. Co tady já uši? Jo, loví činčilu. No, ok, dobře ti tak. Jestli tady nejsou zase nějací predátoři, kteří by ohrožovali naše Yorkshire a ježíka. Jsou akorát bumalopy. Ale to asi vyzjistíme až v noci, až budou všichni spinkat. To je nejlepší. Naše krysa Acer. Koulá se. Šestiletá krysa, ty krása. Já myslím, že se dožívá jenom 2 let, ale máme šestiletou krysu. To je pomalu jak nějaký tříska, tyhle, nebo něco. Tak. Santi zkoumá, Santi asi už do konce života nebude dělat nic jiného než zkoumat, jako. Ten... houby, tak je to uragán, jde. Tak houby nebo uragán nebo co? Jo, jakože tam byl nějaký trademark, jo, nebo jako copyright problém s názvem. No, jo. Tak. Dobrá, máme nějaké roztrhané oblečení, prej. Kdo má roztrhané oblečení? Merkur. Merkur, ty máš roztrhané oblečení. Proč máš kožich? Jo, ty máš kožich vlastně, a kalhoty. No ale to ještě neumíme. To musí někdo naplánovat. A my nemáme zase co? Dřevo, protože to nikdo nenanosil, protože je kosa asi. Vevnitř je teploučko, jako vevnitř máme normálně úplně nádherný teplo, zvířecí nemoc, chřipka. Doktor? Jak to, že doktor onemocní chřipkou, sakra? Zvířecí nemoc, jak to? Bláho? OK. Mírná chřipka. Asi jako kejchám, nebo co? Vylečí mě někdo? Nějak se nám zaplnil sklad, mimochodem. Takže... Jo, léčí mě uši, výborně, děkuji ti. Dej mi kapky proti kašli a stříkni mi nějaký spray do nosu a... Budu happy. Tohle to tady asi jako... Tak a... Já tam chci prostě ten, já tam prostě chci ten sloup, tak ticho, jo. Skladiště rozšíříme. Tak, výborně. Výborně, to je úplně jiný skladiště, protože tady je tohle. Paráda. Hele, oni přidali tlačítko. Oni přidali tlačítko rozšířit.
který bude. Studená fronta skončila, paráda, nepotřebujeme oblečení, jsme se akorát trošku otužili, tak to je v pohodě. Jo, jo, ty mi dáš kapky, no tak jo, pes má chřipku, no kejchá. Teda nevím, jestli takhle kejchá Yorkshire, ale... Dobrá, Ghost tam přesvědčuje Bushe. Nevím, jestli to je senior nebo junior, ale... Jo, on je ona, aha. Tak nic. Tak to je Barbara. A už si nám sází kytičky, to je krásný, že bys třeba jako nosila... Ona nikdy nic nenosí. Uši. Nosič, má nosiče. Ona nosí, ale vždycky jenom jako... Jo, ona ne, aby nenosila prostě tyhle věci dovnitř. Ona si sem přijde jenom a přiluží. Přijde a přiluží. Přijde a přiluží, tyhle. A do nosu ti dám taky. No do nosu je potřebu, jako nemám asi rýmu, že jo. Řekl bych, že bych chtěl uzdravit a neutratit. No, no, bacha jako na to. V tom je rozdíl. Takže, OK, tak jsme se dozvěděli, že nám může přijít i studená fronta v džungli. A tím pádem může nám i chcípnout úroda. Nebo část minimálně. Něco pomřelo, ale něco přežilo, takže to je v pořádku. Jídla máme stále docela dost. Máme brambory, bobule, máme kukuřici hodně. Budeme mít kukuřici, no. Tak, tady postavíme ještě podlahu. To zatím nehrozí asi, nehrozí. Nějak nehoří, tak dřevina podlaha nehoří, ale počkáme, až budeme mít. Ocel máme, tak stavte, bydláci. Kde máme toho Ghosta? Ghoste, ty jsi stavitel, ne? Si to nikdy nepamatuju, já si tohle nezapamatuju. Chybí materiály, dřevo. Tak je, odneste vy blbci. Řápková. Tak, dokončili jsme mramorové bloky. Kde mám? Hele, na základě mám nějaký stromy. Něco tady máme. Tak jo, v pořádku. Tady to vykácíme taky na téhle straně. Tak. Uvařit a sníst. Jak vidím, tak Ghost v té hře má větší štěstí na holky než Ghost v reálném životě. Jo, ale to nevím. Možná zruší některá ta ohniště. To je výborný nápad. Některá všechny. Je teda super, že máme takhle volný oheň na dřevěný podlaze a... Jo, a takhle, no. Ale rýže máme, dobrý, budeme mít rýži s kukuřicí, to je krásný. Tak, pod jakou je to činností, že si to zatím furt nikdo jako nevšímá, tohodle? Nevadí, mají co dělat, to je v pořádku. Studená fronta s tímto názvem jsem viděl film a s přehledem to vyhrálo cenu za největší kravinu. Zkoukal zase na předpověď počasí, ne? Hele, tahle skála teda, to bude zajímavý, tam bude... Hele, čuníci, budeme mít maso. Jednoho zabít můžem, ten... ale při druhém mám takový pocit, se už začnou trošku jako cukat. Že voda se ta šance jako zvětšuje. No, jako, nepíšou to, ale mně přijde, že se zvětšuje, že jako tím víc a víc štveme. Ty krásu tady je. Jo, víte, já jsem chtěl zkoumat, jestli tady není nějaký predátor. Že v podstatě jako víc a víc štveme a čím víc jich zabijeme, tím je větší šance, že se prostě naštvou. A... Jo. Dobře. Tak jo. Připovače si může být zajímavá, když jí... Hlásí nějaká hezká holka, ten film neměl žádný pozitivum. Ano. Přijde, že já je Řápková kácí stromy a nosí to do toho, do skladu.
Hele, dneska bude partička pokru tady. Jdu spát. Namas, co jsi tam dělal, Namas? Co jsi tam dělal, ty? Mají všichni tohle? Všichni mají. Kubas má teda special treatment, protože se hroutil nějak. Jedl na zemi, nevzhledné prostředí, rušený spánek, ty vole, tady je židlí, stolů, všeho, můžeš najíst tady všude. Jo, ale chtěl by to zase jako uklidit, no, je tady bordel, je tady brajgl normálně. Vzáleš si zvířata, aby měly být případně vyznačené predátoři. Já vím hoky, ale nepoužívám to. Protože mi to přijde úplně zbytečné. To tlačítko. A nemám ho rád. A nechtěl, abych začal o tom zase tady rantovat. Hele, nespí kasuár. Ale vypadá to, že tady jako... Hele, tady mi mám krysa. Jo, počkej, ta Ambrózie, už toto? Ještě ne, stav růstu 71. Máme tady alpaky, máme tady vopičáky, máme tady další čuníky. Ale vypadá to, že žádná kobra nebo něco na ten způsob tady není. To je snad jenom jeden jediný predátor, nebo jsme zatím měli štěstí a nikoho jiného jsme jako neobjevili. Řekl a objevila se lidožravá smečka sobů. Jeden. Lidožravý sob. Lidožravý sob. OK. Proč ne? V džungli, jasně. No, není problém. Uši, asi to bude na tobě, hele. Tady zrovna žádný moc pasti nejsou, hele, pojď sem radši. Rychlej, je docela rychlej. Tady máme druhou linii, když první půjde do háje. Hele, někoho zbudíme ještě. Kdo má ještě nějaký luk? Ghoste, pojď za uši. Tvoje milenka tady bude bojovat s lidožravým sobem a ty si tam chrápeš. Ty jsi teda gentleman. Jednočlenná smečka? No jo, no. A nevím teda, jestli jako zrovna soby tvoří smečky, ale... mistrně se vyhnul naším pastem. Zpět, ústup za... Ústup, schovejte se za Hongabe. On se... Uí! Vedle... On se vyhýbá naším pastem. Začínám... Pal a ústup. Á, výborně. Ghoste, odnes to, prosím tě. Tak, naše taktika pal a ústup. Nazdar, Megahousenko, vítej. Vítej. Mumlinko v mrazáku, hele, bacha, ať tam nezůstaneš, jo. Ať si z tebe neudělají kebab. Tady máme mrtvýho divočáka. Proč toho divočáka hodí sem? A to... Že já tady mám furt povolený mrtvoli. Ono to je jedno, tady je 17 stupňů. A venku je 7... Je 7 stupňů a uvnitř je 17. Furt, stále. Už doverbuj. Tak, hele, pojď a prioritně to rozeber. Tohle taky a tohle taky. Tak, protože to rozebírání je jakési... Hele, to už jsme postavili, to je krásný. Co jsem ještě tady chtěl dělat, tohle. To rozebírání má úplně tak jako mi přijde z toho stavení nejnižší prioritu.
Nebo ze všeho vlastně má jako nejnižší prioritu. Počkej, a ještě tady teda postavíš tohle. Tak já tady chci... Tak a... Tak, výborně. No vidíš, že to jde, když se chce. Hele, a můžeš dělat i tohle. Ježiš, to trvá dlouho, to budeme vyhlazovat dlouho. To je takový dlouhodobý plán vyhlazování. A myslím, že to bude nějaká jako finální... Nějaký finální plán. Ne, dobrý, nic. Tady to máme, tak to jsme zase všechno postavili, to je krásné. Tím pádem můžeme začít tady dávat do kupy nějaký oblečení. Takže si vyrobíme všichni kaťata. Kaťata vyrobíme z látky. Zakázat vše povolíme látku. Jasný, vyrob nám, kolik nás je, 8 kaťat. Tak. Děkuji ti. Výborně. Pal a ústup, to mi připomíná Skaveny. Jo? Mě Skaveny spíš připomíná útok a pak ústup, protože máš mrtvý jednotky. Automaticky ukládám, děkuji ti. Hele, tohle ještě není dokončen. Co se děje? Ambrózie klíčí. Ambrózie klíčí. Stav růstu 5. Jo, počkej, to je jako nová zase někde. Jo, to je zase nová, ty krásu, tady, jo, to je tady. Ne, tady. OK. To pak bude moc prodat, ne? To budou všichni chtít strašně. Tady máme, a můžeme to, jako, ty semena z toho nějak, jako... Jakože to pak zasadit? Mít vlastní farmu ambrózie? Konečné řešení vyhlazování jeskyní místnosti. Dobrá, nemáme naši uklízečku nějakou. Já nemám dedikovanou uklízečku, no, to je na tom to nejhorší. Kdo chce být uklízeč? Kdo nic nedělá? Kdo bude uklízeč? Vy dva to nemáte přidělený, Santy taky ne. Uši, Jeřábková, Ghost a Boraxis. Uši spí, OK. Jeřábková něco dělá, nosí. Ghost... Staví, OK. Boraxis... Sklízí. Jeřábková přináší. Jeřábková... Sorry, ale budeš tady si hrát na uklízečku. Musíš to všechno tady dát dokupy, protože je tu bordel a nikdo to neuklízí a nikdo se o to nechce starat a ne, nedoplňuji palivo, tohle uklid hlavně, tak. No, bude stačit, hele. Zase to nemusíš přehánět, jako, jedna by tady bylo. Robert, no, Čičínko. Čičínka Robert, si přišel o Eleanor. No. Snad tady nebude nějaká další zmije někde, nebo kobra. Takže, to máme. Zase tohle se sklízí, to je paráda, tohle máme částečně sklizený, tohle taky. Hele, už vyhlazujou, hoši, jak vyhlazujou. To je hezký, jak je to vyhlazený, to je super. Ale bude to, ty vole, co tady děláte, hoši, jako. Ghost má narozeniny, je uprostřed. OK. To vystřihnou a zruší ti kanál za podporu a propagaci hnutí směřující k potlačování lidských práv a svobod. Vyhlazovači zdí porušují práva a svobod. Koho? Možná tak jako truhlářů a tesařů, leda. Protože jim berou práci, ale... Eleanor, ne! By si se měl dát ještě takový ten... Takový to no z toho, z Zvězdných válek z třetí epizody, jak Vader tam na konci. No! To velice trapné, ne. Dáte si sendvič? Tady už
stačí jenom, aby z letadla vyskákala 101. a příběh je kompletní. No neříkej jako, neříkej dvakrát, protože tady můžu přistát v těch modulech a můžu mě pěkně nakopat za dele. Jako tady v našem táboře. Takový hezký tábor. Eleanor je jako Sean Bean v Gotku. Předem určen zemřít. Eleanor je jako Sean Bean všude. Hele, tady ještě uděláme asi pochodeň. Zase nemáme dřevo. Kdy my máme dřevo? To by mě spíš zajímalo. Jako. Kdy my máme dřevo? Uděláme pochodeň asi i v mrazáku. Oni si pak stěžují, že tam je tma. A uděláme i pochodeň tady, aby na tu jako práci trošku viděli. Tak možná. Tak, ale ježišmarja, jo, to je od toho soba. Dobrá, no, ale musíme zase jí těžit, protože... Protože prostě dřeva je nedostatek. A musíš jim pak nabídnout cigaretu. Jo, no. No, tak doufám, že tady nebude někde plukovník nebo poručík ještě, Spurs. Warcraft 3 je málo dřeva. Pochodeň generuje teplo, pak už to nebude mrazák. To je fakt, co? Hele, to jsem zvědavej. Počkej, schválně, otestujeme. Schválně si pochodeň zvýší tu teplotu, protože tady 17 stupňů konstantně. Tak uvidíme. Já si myslím, že i když je mumlinko pes, tak zabije nějakého kolonistu. To je dost možný, hele. Kámen zde, dřevo kde, dřevo kde. Taká nová básnička. Tak, jak jsou na tom naši jako ve smyslu pohody, zemřela moje sestra, ok, tak to je asi nic moc. Žrábková se mnou rozvedla, to taky asi nic moc. Nezhledné prostředí, to je v pohodě. Už mi se jako jedl na zemi, no furt si nezvykla na to, že máme jakýsi stůl a židle. Roztřepené oblečení, no Merkure, ty máš problémy, tyjo. Tady zemře někomu sestra, někdo se s někým rozvede a tobě vadí roztřepené oblečení. Tak si vem nůžky a ustříní si to. Kuba si spokojený, no prosím pěkně, to je kolonista. A Namas taky, roztřepené oblečení, ty vole. Pánové, vy jste primadony. Hlavně, že máte na hlavě pytel, jako. Máme ty kalhoty už. To je po mrtvolách. Kdo tady, co tady? Uši kácí zase. Je to kmenové oblečení. Proč já vyrábím furt kmenové oblečení? Kubas. Zruš to. Tak. 4 kalhoty už jsme vyrobili. A kde jsou jako? Tu už si někdo oblíkne asi. Tady jsou kalhoty nějaký. Strašný. Výborný. Mizerný, strašný. Jo, kdo to dělá ty kalhoty? Je hrozný. Výbava. Mega Housenka, díky za follow, vítej. Díky. Ty jsi ještě neměl follow, jo? Ty jsi ale. Tak. No a k těm kalhotám budu muset asi udělat ty trička nějaký, nebo košile, nebo něco. Ta maska vypadá jako ksicht predátora? No já to nevidím teda. Ale je fakt, že už nepiju. dobrá. Jídlo máme, tohle máme. Ale máme tak nějak všechno teďka, takže to je v pohodě. Pasti dostavíme. Tak, teď to bude chtít tu elektřinu. Ono to bude chtít ocel a komponenty. To znamená, kde máme nejbližší nějaký ocelovo-komponentní naleziště. Nikde. Všude je to tady daleko někde, na krajích až. OK, to je nemilé. Co nám to tady spadlo vlastně za ten žula, že jo? Žula, dobrý. No dobrá, no, tak pojďte těžit tady, no. Tak, uvidíme, co z toho bude. Nemělo, ne...
Nedávám ho jen tak, ale nechci, aby mi utekl, když hraješ Rim. OK, dobrá, dobrá, tak děkuji. Díky, díky, díky. Merkura je řápková, nám jdou těžit. Jdou na vejlet. Holky, holky těžařky, jo. Merkur se jde najíst zase někam zpátky asi. Tak, rejže tady, ne, brambory se nám... Brambory tady máme, výborně. Hele, už máme pochodeň, to je krásný. 17 stupňů stále. 17 stupňů stále. 17 stupňů stále. Takže oficiálně to drží teplotu, když je tam pochodeň. OK. No, tak. Paráda. Ježiš, tady ještě nebyly pasti hotový. Ještě někde nejsou. Tady ještě nejsou. A to je furt to dřevo, no. Furt ho nemáme ani na skladě. To je krásno. Tak těžte dál. Dva komponenty z toho vypadly jenom. To je katastrofa. Ty ho nesmíš, protože kvůli doživotní nemoci? OK. Já myslím, že o nic nepřicházíš. Menší riziko zhroucení. Kdo se chce málo hroutit? Boraxis zase. Ježišmarja, on teďka zase dělá do uši, ty vole. To jsou... Takže Boraxis si vzal jeřábkovou. Ghost. Bratr Boraxise. Flirtoval s jeřábkovou a chtěl jí zbalit. Ta ho odmítala. Ghost si mezitím našel uši Misako, naši novou kolonistku. Jeřábková se poté rozvedla s Boraxisem a promočený, už jsem si, že se pomočila. A je sama. Boraxis stále tady brečí nad tím, že se s ním Jeřábková rozvedla, ale začal flirtovat s milenkou svého bratra Ghosta, s uši Misako. What the f... To je čtyřúhelník tohle. Máš špatnou štítnou žlázu? Ajajaj, to není dobré, to není dobré. Ale jako... Může být hůř, ale vždycky může být hůř. To je povzbuzující strašně, co? Ale myslím si, že... To, že nemůžeš alkohol... To není vůbec nic katastrofálního, prosím tě, hlavně nemůžeš alkohol, protože ti je, kolik ti je, 12, 13 nebo něco takového. Kvůli tomu taky nemůžeš alkohol, ne? Alkohol je to poslední asi, co potřebuješ. Máme bylinky nějaký? Rodinná pouta hadr, no to teda, ty vole. Ještě postřílej tady, no, já jim zabavím luky. Ne, šípy, luky jim nechám, šípy jim zabavím. Kuba s nám staví, co je jako noc, nebo 20 hodin, a on jak prší, tak je zataženo nějak. Namas má zase jenom jednu ledvinu. Elektrika nebude? No asi před 5 minutama nebo 10 minutama jsem to říkal, co bude s elektrikou. Že musíme natěžit komponenty a ocel. Proto tady těžíme komponenty a ocel. A pak musíme vymyslet, kam to dáme. Takže ne, elektrika nebude, já jsem jí 3 streamy zkoumal jen tak pro srandu. Máme mírové rozhovory s frakcí Pakt Banrar, tedy s frakcí, která na nás vyslala asi 3 nebo 4 útoky. Chce s tebou mluvit v nedaleké oblasti, je to skvělá příležitost, jak zlepšit vztahy s touto frakcí a případně získat i nějaké dary, ale pozor, špatný vyjednavač může udělat více škody než užitku a dokonce je může rozhněvat. Kde jsou?
jestli to bude daleko, tak na to prdíme už z principu, a jestli to bude blízko, tak o tom bude přemýšlet.